Ahoj, vítejte u dalšího videa o hodinkách. Dneska tady máme jednu senzační limitku, jde o novinku od Seika, konkrétně Seiko Presage Cocktail Time, které Seiko nazvala Hojo. A opět samozřejmě vychází z konkrétního barového koktejlu, ale každopádně ty hodinky mají naprosto úžasný číselník s úžasnou strukturou, která stojí za tu pozornost, takže se na to pojďme podívat. Ještě než se pustíme do blížšího představení Seiko Hojo, musím alespoň ve skrce připomenout ten koncept a to pozadí vlastně koktejlek, jak jsou hodinky často nazývány právě z této kolekce Cocktail Time, protože podle mě docela část úspěchu stojí právě na tom, že každé ty hodinky jsou spojené s konkrétním koktejlem a navíc se k mnohým těm modelům vytváří i ještě další nějaké podpůrné příběhy. Každopádně Seiko Cocktail Time vznikly v roce 2010, kdy vlastně Seiko vydalo několik modelů, nazvalo je Cocktail Time a každý ten model byl právě spojený s konkrétním barovým drinkem. Jediný problém byl, že Seiko původně tuto kolekci drželo pouze pro japonský trh. To se změnilo v roce 2017, kdy Seiko uvolnilo několik modelů i pro světový trh. No a samozřejmě zaznamenali obrovský úspěch, právě protože měli opravdu zajímavou strukturu číselníku, zajímavé barvy. Každý ten model byl právě uh, inspirovan nějakým jiným drinkem. A řekněme, že v této cenové kategorii ty hodinky prakticky neměly konkurenci. Aktuálně se jako spolupracuje se světovým barmanem Hisaishi Kishi, doufám, že to už tu správně, který vlastní bar uh, Star Bar v japonské čtvrtí Kinza. No a právě tento barman často míchá i své originální koktejly, své drinky a podle nich pak se jako, uh, řekněme, míchá svoje hodinky nebo spíše odstíny těch číselníků a inspiruje se třeba i co do struktury těch hodinek. No a nebylo by to samozřejmě Seiko, kdyby do toho nevneslo trošku dramatičnosti a proto občas vytváří i speciálně limitované edice. A mezi ně patří právě i dnešní Seiko Hojo. Doufám, že to čtu správně, každopádně Hojo by měl být drink, který je postavený na japonském seke, které se dělá právě v fermentací rýže. No a když se podíváte na oficiální promotexty od Sejka, tak zjistíte, že se údajně designéři při tvorbě toho číselníku inspirovali. Když se podívali z okna, tak viděli, jak se vlní rýžové klasy, které zrovna zlátnou a vlní se ve větru. A musím se přiznat, že já bych tam asi rýžové klasy v tom číselníku nenašla. Na druhou stranu, také není asi úplně můj šálek alkoholu, nicméně budu muset v tomto sejku věřit. Já osobně tam třeba vidím vyložené nějaké krystalky ledu, které se, řekněme, třpítí na slunci nebo něco takového. Každopádně tuhle fakt zajímavou strukturu už jsme viděli u několika předchozích modelů z řady presaž. A vlastně nejen presaž, možná si vzpomenete i na nějaké modely z kolekce Save the Ocean z Prospexu, Každopádně jde o takovou specifickou strukturu, která připomíná právě nějaké krystaly. A nicméně doposud asi nikdy nebyly v takto zlaté, zlaté úpravě, v tomto zlatém finiši. Nejpodobněji jsou tomu možná asi jako Honeycomb, který mám ostatně dneska i na sobě. Nicméně Honeycomb, i když to byl hodně populární a oblíbený model, tak byl takový světlejší, byl takový spíše krémový ta zlatá, nebo ten odstín té zlaté když to Seiko Hojo jsou opravdu takové, řekněme, hodně zlaté, zlaté hodinky a díky tomu možná působí, i, řekněme, takovým luxusnějším dojmem. Určitě to podporuje právě i zlaté pouzdro, které je samozřejmě ocelové, nicméně kompletně v zlaté úpravě. A díky tomu celý ten koncept vlastně působí, no nebojím se fakt říct, až takovým jako luxusním dojmem. Pouzdru má ostatně typický tvar koktejlek a pro pánské společenské hodinky podle mě i ideální průměr 40,5 mm. Tloušťka pouzdra je potom 11,8 mm, což je z části dáno mechanickým strojkem a s části vystouplým a lehce vypouklým sklíčkem. Bohužel nejde o safír, ale pouze o tvrzený minerál, který se jako jak víme nazývá Hardlex. A nicméně na ten jsme u koktejlek zvyklí, takže to asi není překvapení, že opět se jako zvolilo právě Hardlex, i když popravdě safír bychom určitě mnozí ocenili. No a protože celá ta kolekce koktejlek spadá do řady Presáž, tak jde samozřejmě o velmi elegantní společenské hodinky a tomu také odpovídá tvar ruček i indexu. No a samozřejmě nechybí ani oblíbená vteřinovka ve tvaru barového míchátka, což je podle mě taková třešnička, vzhledem k tomu, že ty hodinky jsou celé inspirovány nějakým konkrétním koktejlem. Co mě osobně třeba přijde fakt zajímavé, nebo co opravdu až obdivuju, že přesto, že ty hodinky, jak jsem zmiňovala, jsou opravdu hodně zlaté, jak ten číselník, Není vyloženě zlatý, je spíš takový z odlesky stříbrna, ale pořád do zlatého odstínu, má zlaté pouzdro, tak pořád to není nějakým způsobem moc přezlacené. Není to kýčovité, nepůsobí to jako stržnice, ale výsledek je opravdu velmi, řekněme, decentní, velmi společenský, elegantní. Ty hodinky vypadají fakt krásně. A myslím si, že dobrou volbou byl i ten hnědý kožený řemínek, který má hladkou úpravu. Samozřejmě spona je překlápěcí a opět zlata. No a jak jsme zvyklí, je atypicky kratší část toho řemínku ve spodní části pouzdra. To znamená, že ten konec řemínku je na opačné straně, než jsme zvyklí. Je to něco typického prostě u sejka. Pokud už máte nějaké koktejlky, tak asi víte, o čem mluvím. Každopádně nemá to žádný vliv na pohodlnosti při nošení, možná spíše naopak. Já jsem se na to třeba u koktejlek velmi rychle zvykla a vlastně mi to možná i více dokonce vyhovuje. Když se potom podíváme na dýnko, tak opět je samozřejmě průhledné, jak jsme u koktejlek zvyklí. To znamená, že vidíme vlastně ten pracující strojek. Konkrétně tady jde o 4R35, to znamená, že nabízí komplikaci vlastně data, rezervu chodu kolem 41 hodin, možnost ručního natáhu, hacking. Uh, a jde už z toho pohledu vidět, že Seiko jako tady tyto svoje základní strojky nějak zvlášť, jakoby nezdobí, kromě toho, že tam má rotor v pozlaceném vlastně úpravě. Ale uh, myslím si, že je to jeden z důvodů, proč jsou i koktejlky tak oblíbené ve své kategorii, protože i když ten strojek není nějak zvlášť zdoben, nenabízí žádnou nadstandardní rezervu chodu, tak jde o velmi spolehlivý kaliber, velmi spolehlivý strojek, který nabízí v podstatě všechno podstatné a drží tu cenu jakoby příjemně nízko, co se Seiko aspoň týče. No a jak jsem na začátku zmínila, Seiko Hojo je v limitované edici, konkrétně jde o 5500 kusů a i na linku vlastně najdete číslo toho limitovaného kusu. Za mě jde o naprosto senzační hodinky, které se podle mě Seiku skutečně povedly. Když se podíváte na ten číselník, má opravdu nádherný odstín, krásnou strukturu, velmi originální, velmi jedinečnou. A současně si myslím, že to není žádná estetická šílenost, která by prostě vyšla za pár let z mody, ale ty hodinky budou zkrátka krásným společenským kouskem i za XY let, a myslím si, že prostě na pánském zápěstí to vypadá naprosto senzačně. Na druhou stranu si myslím, že, to, že tyhle ty hodinky ocení i mnohé ženy, které hledají mechaniky s trošku větším průměrem. Nějak takhle to vypadá třeba na mém 14,5 cm zápěstí. Na sejkách Cocktail Time se mi líbí nejen ty originální barvy, číselníky, ale celkově ten příběh, ten koncept, ta originalita, celkově ta myšlenka, vůbec ten nápad. Přiznám se, že mám pro ně slabost. Doufám, že to máte podobně, když tak se mrkněte na celou kolekci Seiko Cocktail Time, nechám vám dole v popisku odkaz. No a ode mě už je to dneska všechno, moc díky za sledování, budu samozřejmě ráda za vaše komentáře, like, odběr, zvoneček, který vás upozorní na další video. No a nezapomeňte, že ten správný čas umíchat si nějaký dobrý drink je právě teď.